Já vítám tyhle ty vlastně formy pomoci městských částí, měst, obcí a podobně. My v Senátu a následně nebo předtím i v poslanecké sněmovně a ve vládě jsou vytvářeny podmínky pro to, aby ta pomoc mohla probíhat všemi formami. V Senátu jsme přijali jak včera, tak minulý týden jako několik silných usnesení, které to umožňují. To jenom jsem tady mnohokrát upozorňován, že jsem především se má senátor, tak abyste věděli, ano, je to reklama na Senát, že nejenom městská část pomáhá. A teď něco věcně. Já jsem v pondělí sledoval zastupitelstvo Prahy 10, která udělala tu věc, která už tady byla vlastně navrhována, a to znamená, že se zabývali nejenom nějakým darem pro Ukrajinu, ale že si vytvořili jakýsi fond pomoci, z kterého pak budou moci financovat tu pomoc přímo na městské části Praha 11. A do tohoto fondu v uvozovkách pomoci samozřejmě pak může přijít nějaký příspěvek z hlavního města Prahy. Původní návrh byl, nebo respektive byly tam dva tábory, jeden mluvil o 10 milionech, druhý o 2 milionech. Nakonec to skončilo na 2 milionech, nicméně mají vytvořenou nějakou platformu a s finančním základem, v rámci které pak mohou pomáhat. A já bych se přimlouval za to, aby i městská část Praha 11 toto vytvořila, aby pak ty peníze nemusela ad hoc vytahovat z nějakých rezerv nebo z nějakých běžných účtů. Takže já to potom navrhnu v průběhu projednávání rozpočtu, aby tato základna byla vytvořena, byť třeba s tím nižším vkladem 2 milionů. A samozřejmě, co se týče zdrojů, říkala to už tady paní Hovorková, tak zdrojem pro tento fond si myslím, že by i symbolicky měly být peníze z těch zrušených trafik, těch tří zastupitelů, kteří jsou tady naprosto zbytní pro městskou část, paní Šorfová, pánové Holan a Kocourek. A myslím, že by to přispělo k základnímu naplnění toho fondu. To, že ještě něco pořád takového, tady to vedení městské části, tahle ta koalice, se neodhodlala zrušit, je opravdu výsměchem do očí všech občanů. A myslím si, že teď je právě vhodná příležitost v uvozovkách stáhnout ocas a tyhle tři nepotřebné funkce zrušit a ty peníze použít k nějakým dobročinným účelům. Tolik za mě, děkuji. Já děkuji. Chápu to tak, že budete předkládat v průběhu jednání návrh, jestli jsem správně zachytil. A tím pádem nevím, jestli asi není zapotřebí ze strany předkladatele reagovat. Bere to na vědomí. A další řádně přihlášenou je paní kolegyně Soukupová. Prosím, paní kolegyně, máte slovo.